Dobrý večer, dámy a pánové, milí přátelé, vítejte tady na uvedení do života knihy Karla Hvízdela. Karla Hvízdela je eseje, pokusy s kresbami Ivana Štajgra. Oba pánové jsou tady vedle mne, tak myslím, že může být potom zajímavá debata. A jenom bych poprosil, jestli bychom na začátek nemohli se uvést trochu do klidu, já bych to třeba potřeboval, a možná všichni, tak jestli bychom nemohli slyšet nějakou píseň paní Moravcové a Jiřího Suchého, kteří slíbili, že Karlovi zaspívají a nám taky. Ještě bychom omluvili Petra Pigarta, který má zpoždění, protože někde uvízl v bouračce na Špejchaře, jak volal před chvílí. Pan Suchý vymyslel tu písničku, že by mohl zaspívat, kde si mám milá Hvízděl. Na koho si? Na koho si mám? Já jsem to zvolil. Na koho si mám milá? Ne, na koho si mám milá? To se bude funkčit. A pak, že život není krásný. Takže starý evergreen, Sweet Georgia Trouble. Tam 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 Bandau, ayam berat, ayam berat, ayam berat, ayam berat, ayam berat, bandau, začátečníci na ní napsali český text, ten
ten šlágr se jmenoval And She Sweet a mladí nadaní začátečníci Boskovic a Verich. Malička, Pepička, a byla vždycky veselá jak hrblička. Od Nímčka, Pepička, smutna sedí na schodech co rozníčka. Telefonem voláme halo, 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 co se vám stalo? A odvědí mé děti, to kdybych já sama mohla vědět. A vidíte, nevíte, na co se tu trudíte, patrně myslíte, že se tu smát nesmíte, co pak my máme, to co hledáme, to pomoče všichni jenom vlastně voláme, a saxofon, a suzafon, a saxofon, a flexa, mikromenka, a biograf, a fotograf, a biofoto, a automotofoto, no to je to, pobavení, je toho mnoho, ať je to, co je to, máte-li smutek, nechte to nalézt. Ale jestli nepočkáme, až se usadí. Chceš krátku? Naše přijde. Aha, než dobře, než ne, tak. No, tak něco velice krátkého, jo. Suchý, moc děkujeme. Možná můžeme změnit plán a udělat koncert, protože možná to bude lepší než naše intelektuální řeči. Mě to připomnělo tu pěsinku Bábě rýbě, co mi vždycky kamarád zpíval na hodinách ruštiny. Bába rýba, bába rýba. No, je tady Petr Bidhart. Petře, mohl byste k nám tady jako kmotr knihy? Zaujalo mě samozřejmě to, že na zadní straně tu knihu Do světa vítá je Milan Kundera. A přiznám se, protože jsem čtenář Heideggera, tak mě zaujalo i to, že odkazuje na Karlovy eseje jako na ty Holzwege, což všichni němčináři vědí, že
že ty holcovéky, to jsou takový ty cesty tím lesem, co se tehdy stahovaly ty klády, a vlastně jsou to cesty, které nikam nevedou. A v češtině existuje, teda v němčině existuje takový idiom auf dem Holzweg sein, což znamená sich irren, nebo in Irrtum sein, felgen, nebo jak další varianty, zkrátka se ztratit nebo jít špatnou cestou, mýlit se. Ta kniha se jmenuje Eseje, pokusy, je to vlastně přímý odkaz na původ toho slova, s tím si hraje kde kdo, když píše esej. Málo kdo si hraje s tím, co tady píše ten Kundera, totiž, že to taky může vést k nějakému omylu, nějakému zabloudění, že esej je nezajištěná disciplína. Zatímco, když se ponoříte do básnického světa, tak vždycky nějaká báseň bude třeba špatná, vypadne, protože se necháte oslovit. A zkrátka, jako ten tlumočník toho básnického světa, něco vyslovíte, ale zkuste napsat esej bez toho rizika, že se budete úplně mýlit a že vlastně žádnou esej nenapíšete. Já myslím, že Karel dělá takovou zvláštní věc. On vlastně s tím rizikem do toho jde, že by se mohl mýlit. Ale má v kapse takový zvláštní kompas. Nebo možná těch kompasů víc. A na těch kompasech je napsáno, aspoň pro mě, západní kultura. On zkrátka, tyhle eseje jsou takovou zkouškou západní kultury, té současné, skrze tu její minulost. A vlastně to umožňuje, že se v těch esejích nikdy nestratí. Takže teď možná budu trošku protivný a chtěl bych se Karla na začátku zeptat. Není to trochu podvod na čtenáři, když do toho světa si jdeš vytvořit jakýsi pokus už s těmihle jistotami v kapse? Já to jako odraz nevidím, protože si myslím, že ten omyl je součástí každého závažně žitého života. Že bez toho to nejde. Že jenom jde o to se umět vrátit a zase jít znovu hledat tu svou cestu, i když na konci se zase můžu v tom ztratit. Čili esej je vlastně hra, kdy člověk úplně neví, kam dojde. A to je na tom to nejzábavnější, že když začne psát, tak nemá nějaký přesný rozvrh, jako mívají někteří dramatici, že si to nakreslí jako schéma a pak to naplňují. Takhle já bych vlastně nenapsal nikdy nic, protože to dobrodružství bych si předem vlastně eliminoval, přestalo by mě to bavit. Čili mě na tom baví právě to, že se můžu mýlit a že jsou to doopravdy pokusy. No, já jsem odkazoval na to slovo Holzweigen, což je možný číslo, a na to Holzweig jsem odkazoval záměrně, protože ta cesta vlastně nikam nevede. Jo? Ten člověk, který tam jel s tím koněm stáhnout tu kládu, tak dojel prostě na nějakou nítinu, jen tam to stáhnul, a když to člověk jde teď zpátky po té cestě, no, tak dojde zase na tu mítinu nebo prostě do nějakého, na nějaký části lesa, z kterého žádná cesta nevede. Čili při tom psaní stávalo se ti, nebo stává se ti, když ten esej píšeš, že nakonec, když to čteš, tak máš pocit, že jsi zabloudil, nebo že se ztratil a musíš napsat něco nového, nebo tenhle pocit vůbec nemáš. Protože přímě řečeno, při čtení těch tvých textů, těchto esejistických, je tam vždycky na konci nějaká pointa, nějaký závěr, ke kterému se můžeme řekněme zpětně, poměrně slušně vyšlapané cestě vrátit. To je pravda. Čili jinými slovy, pořád se ptám na to riziko toho esejisty. To riziko je velké, ještě bych připomněl na jednu věc, že ty Holzwege velice často končily u řeky, po které se dál vlastně ty klády plavaly. A tak je to trošičku i u těch esejistických textů, protože oni potom taky si najdou nějakou další cestu, zvlášť když je jich víc jako ty klády. Čili samozřejmě, že to občas člověk bloudí, ale to je taky na tom vlastně to dobrodružství. Kdybych ten Holzweg ještě obohatil o cestu trnitou, tak se to dá překládat, nebo dokonce snad překládá.
Ne, manželka říká, že to neřekla. Já bych poprosil Petra Bidharta, protože byl jsem pozván jako, tak nebudu říkat přímo kontr, když v jeho případě bych mohl, že jo. Kontr, člověk, který uvede do života společenského tu knihu slavnostně, tak bych poprosil jeho, jaký on má, řekněme, dojem z té četby, nebo co si našel v těch pokusech Karel Vyžděl. Já začnu tak, že povím o sobě, že jsem nikdy ani na vteřinu neuvažoval, že bych se z ciziny nevrátil domů, že bych byl emigrantem nebo exulantem. Ještě 20. ledna 70 jsem byl v St. Anthony College v Oxfordu, ideální místo na světě. Tak samozřejmě měl jsem tu ženu a syna, ale ti by se, dejme tomu, nějak za mnou dostali. Ale já jsem zároveň nikdy nepochyboval, že je hrozně dobře a že je důležité, aby někteří lidi, kteří to mají v sobě nějak jinak, aby naopak v tom světě zůstávali a pokud možno se vraceli jako exulanti. Mimo jiné, máme to u nás teda hodně popletené s těmi pojmy. Nedávno jsem měl debatu se studenty gymnázia a to bylo jedno z těch lepších, měli velmi dobrého učitele. A když jsem se ptal, jaký je rozdíl mezi emigrantem a exulantem, tak to věděli dva. A to jenom proto, že jim sepnulo komenský exulant. Tak jako takhle si pomohli. Já myslím, že... Možná, kdybyste to mohl vysvětlit, třeba je tady taky pár Ne. Já myslím, že ten váš exil, a on byl docela zvláštní, se nám, našemu veřejnému prostoru, veřejnému životu vyplatil. Protože celou řadu textů, celou řadu velkých knih rozhovorů by nemohl udělat nikdo jiný, než ten, kdo tuto zkušenost má. On ten exil je, on vede k jakési mimořádně intenzivní sebereflexi. Tady v této knize je několik pasáží, které mě v tomto smyslu uchvátily. Říkal jsem si, přemýšlím o sobě hodně, ale takhle do zatáček bych to asi nesvedl. Musíte o sobě, o své vlasti, o tom světě kolem, musíte pořád přemýšlet, abyste se prostě nezbláznil. Já bych tady možná přečetl kousek z toho jednoho eseje, který se jmenuje Sebelži a nebeská harmonie. Tady píšete, proto se čím dál tím častěji v tomto šíleném světě ptám, a kdo jsem já? Touto otázkou si připomínám, že člověk je ve skutečnosti hlavně tím, kým byl. Má minulost, tvoří mou přítomnost. Za svou minulost přebírám veškerou odpovědnost. Otázka je, jestli opravdu znám, jestli jsem něco záměrně ze sebe nevytěsnil a proto nevím, kdo jsem. Ve skutečnosti o mě vypovídá víc to, co jsem ze sebe vytěsnil, než to, co si na sebe pamatuju, co jsem ochoten si přiznat. Karel Vyžděla odjížděl v kterém roce? 78. Tam je v jednom eseji popis situace, kdy Karel Vyžděla přejíždí hranice se Spolkovou republikou. V kupé jsou nějací lidé, kteří se patrně budou vracet. Přichází tam nějaký našinec a hodlivě tam rozdává svědectví. Ti hosti všichni odskakují od toho, Karel ne, protože emigruje, ale a klobouk dolů, připouštíte si, že kdybyste byl na jejich místě, tak byste taky prostě se odtahoval. Čili přijíždíte do té země a jste si vědom, jak jste vlastně poškozený. Vy jste tu prožil začátek normalizace, to byla ta nejhorší doba, takže jste tam nepřijeli jako ti, kteří tady hned po srpnu to zabalili. Měl jste jinou zkušenost a to, myslím, velmi zhodnocuje ten váš exil a taky všechno to, co jste tady potom udělal. Jsou věci, ty velké rozhovory, které jste dělal kolik? 8 let? 9? Některé. S našimi lidmi ve světě,
kteří, jejich osud je pokaždé jiný. Jacques Rupnik je Francouz, Slovinec, Francouz má, ale tady prožil dětství. Bělohradský, to je exil celou dobu. Přibán, to už zase vůbec není exil, ale jsou to naši lidi ve světě, kteří se zároveň vracejí, přemýšlejí o tom. A ty rozhovory vy jste dělal dlouhá léta, to nemohl nikdo jiný udělat. A to jsou jenom tři tituly z mnoha dalších. Prostě uměl jste tu příležitost, kterou exil dává, a určitě to nejsou jenom příjemnosti, uměl jste ji maximálně využít. Ta polovina těch textů v této knize je napsaná někým, kdo tuto zkušenost má a nikdo jiný by ji nemohl napsat. Takových lidí není mnoho a znovu říkám, váš exil se nám všem vyplatil, takže... Váš se taky vyplatil, myslím, že to na té knize vidět. Že ta knížka je sličná, krásná, díky samozřejmě grafické úpravě paní Kláry Jestlerové a kresbám Ivana Steigera. Je to moc pěkná knížka i do ruky. Určitě, tak pojďme k těm obrázkům, Ivane, mohl byste teda, když jsme tady slyšeli tu chválu na Karlu Jižděl, tak vaše zkušenost exilu, která se odráží v těch tipech, Já tomu kreslenému říkám také, že to jsou kreslené eseje. To jsem si nevymyslel, to začali mě říkat a mi se to moc líbilo, takže jsem to rychle převzal. Kreslené eseje jako je hodně krátké, takže teda jako úvodní glosy nebo úvodníky, to je takové už ošlehané povídání, že se dá, že lze leckdy teda kresbou říct víc než celou stránkou nebo popsaným papírem. Já jsem se podvolil tady panu Vyždalovi, když mě nepustil s rukou a tam tak dlouho mě žádal, že to udělal hlavně, když jsem se dozvěděl, že tam teda jestli tady i o Milanovi Kundorovi, s kterým si vezme ve stálém styku, tak jsem si řekl, že určitě. Ano, však mi taky teda napsal tam takový to, jak se tomu říká, těm čtyřem řádkům. Krátkou esej. Krátkou esej. Já jsem byl manželky. Na suchu vždycky. Dělalo mi to, co bych tomu řekl. To není legrace, jak si takovouto knížku, takto závažné a řekl bych dokonce i sdělné eseje, které mají jakousi semantickou výpověď, pokusit se najít k ním nějakou adekvátní kreslený esej. Takže vždycky, když jsem si to přečet, tak jsem se zahloubal, o čem to je, a nejdřív jsem se zahloubal nad tím, jestli už to nemám nakreslený. Jo, abych to nemusel myšlet, protože těch kreslev jsou statisíce. Pochlubím se jenom Frankfurt Allgemeine Zeitung otisklo přes 2300 kreslev. Otisklo, ne, že bych nakreslil, to je za 45 roků, je tu matematika, to je každý den, 45 roků bez soboty, bez neděle. Dělal mi to špás, dal jsem dokonce takto. Je třeba také pochválit toho člověka, který kresby vybíral, protože pro každý ten esej jsem si ne zcela jist. Nakreslil několik kresb s tím teda, že eventuálně buď tam budou 3-4, jak něco jsem nakreslil, nebo že ten někdo, teda pan Vyždál nebo jeho paní, že vybere jako to semanticky nejadekvátní sdělení k tomu napsanému. Tak jestli se to povedlo, tak se potěším. No. No, je to úžasný, protože vlastně tady máme tři knihy. Máme to jednu vaši, ty
ese v těch obrázcích. Ano. Pak máme tu Karlovu, jeho vlastně ese a pak ten váš rozhovor, čili jsou to vlastně tři vrstvy taky. To je na tom zajímavé, ale v tom závěru, já jsem pořád vlastně k tomu Kunderovi, vy jste o něm taky teď mluvil, Karel ho velmi často cituje v těch svých textech. Je to pro vás jako nějaký takový generační úběžník, jako někdo, kdo je pro vás taková ta kotva české kultury, když je ve Francii, nebo čím to je, že se k němu tak často vrací? A možná by mohl Petr Pinhar, jestli je to u něj stejné. Karel asi začne. No, s Milanem Kunderou je to tak, že já ho považuji vlastně v té moderní české esejistice za nejvýraznější figuru. A zřejmě proto vlastně ho tak často cituju. A zároveň vlastně hodně velký podíl na tom, že jsem tohle dal celé dohromady, měl právě Milan Kundera, který silně reagoval na ten první výběr uvízlých věd, které vydali mým 70. Mladé frontě. A tak to vlastně vzniklo celé. Takže tam to má ty dvě linie, tu skutečně osobní a tu pracovní. Ještě teda ke Kunderovi, no tak mně se na Milanovi líbí, že se mu sem nechce. Že se mu sem nechce podobným způsobem, promiňte, že jako se dlouho nechtělo mě sem, protože nepohlíželo se na mě a nepohlíží se na mě z libostí do té, jako nadále nebo stále. Je to taková ta teda nechci si lichotit, ale kdo má úspěch, ten to tady jaksi na západě nebo ve světě, tak to tady odnáší. Přinejmenším tím, že je posuzován, byť odborně, to přísněji než kde kdo nebo kdo tady je. No. Ale já jsem chtěl vám poděkovat v tomto momentu, vy ani netušíte, že vy jste byl vlastně první člověk, kdo mě pozval do Staré vlasti. Může to manželka tady? Ne, ty jsme u pana Kundery. Prosím? My jsme u pana Kundery. Tak dobře, u pana Kundery. Vy jste mě vytoušení nevíte, vy jste mě pozval. Já to zase nedám. Vy jste mě pozval mě a Petra Krále. Opravdu vyzval, abych se navrátil do České republiky. A mě to předal pan Kundery, ale vy jste mi to nepodepsal. Já se vám to dneska přijde, že byste to dohrál, abyste se mi teda podepsal, že opravdu jste mě pozorný. To jsem rád, že jste mi to připomněl. Ano, my jsme česká vláda zvali exulanty, aby se vrátili. A Československá, ne? Ne, ale my jsme byli Česká republika, česká vláda. A nejméně 40-50 to udělalo, my jsme jim dokonce měli možnost nabídnout i bydlení, pokud s tím měli problém. Stali jsme o ně. No pokud jde o Milana Kunderu, já to mám teda jiné než oba páni. Já jsem si s ním přestal rozumět už dávno. Já jsem dokonce byl u toho, když v kroužku lidí z bývalé redakce Literáre, kteří se scházeli tady na paště svaté Ludmily u Františky Faktorové, kdy začaly v hlavě Milana Jungmana vznikat ty pochybnosti, které potom vtělil do toho svého, do té své recenze, nebo on to byl větší útvar, otiskl to potom Pavel Tigrit a začalo veliké prostě nedorozumění. Já si pamatuju tu atmosféru, byli jsme opravdu hodně stísněni a lapali jsme všechny dobré zprávy o našich lidech ze světa. A pak jsme četli ten jeho velký esej, ale to nebyl ten o Evropě, kde on píše, že jeho první knihy jsou sešity z směšných lásek. A my jsme si řekli, aha, no tak prostě, on už nás úplně odepsal, už nepočítá, že se tady může někdo ozvat a říct, ne, to nejsou úplně první vaše knihy. Tam někde byl ten zlom, tam nějak jsme cítili,
že se od nás odděluje. No a pak, a u toho se nebudu teda zdržovat, myslím, že nezvládl tu situaci s respektem. Možná, že úplně perfektní nebyl ani respekt, ale on teda podle mého názoru selhal daleko víc v té reakci. Teď nemluvím o tom, co se stalo a to, že se to stalo. Ale na to jsou třeba dva vždycky. I ten váš pocit mohl být... Určitě. Ale já jsem byl otázán na můj vztah ke Kundorovi, tak jsem to řekl. Mě by zajímalo, jak byste diskutoval s těmi žáky, o kterých jste mluvil na případu Kundera, jestli to je exulant nebo emigrant. Čo? Tam je to možná docela zajímavá hranice. Jak by to třeba vyřešil Karel, protože ten esej právě z toho exilu a emigrace o těch dvou pozicích, řekněme spíš postojích, pohledech, tam je. Takže jak by to bylo v tom době případě? Já bych řekl, že ten důvod, proč odjel, ten byl vyloženě exulantský, protože on se tady nemohl projevit. On měl zákaz prostě tady psát, a teda tady publikovat i být veřejně činný. Čili to bylo logické, že on mohl využít nabídky univerzity zahraniční a proto odjel. Já bych si netroufl sám o sobě říct, jestli jsem byl exulant nebo emigrant. U nás nepadl takový výraz, takže nikdy my jsme to neudělali, my jsme tam byli a všichni oni říkají, že jsem Čech jako poleno. A říkají to dodnes a občas to mám rád a občas mě to poškovali, ale když někdo žije 46 roku v Bavorsku, tak může být Čech jako poleno, nebo nemůže, pane? Ne, no to není. Já myslím, že to je v tom, že ten emigrant odjíždí, aby se s tím novým prostředím co nejdříve zžil, aby se měl lépe, nic proti tomu. Exulant odjíždí proto, aby mohl pracovat pro svou vlast a aby se do ní mohl vrátit. To je docela jednoduché. Já jsem odjížděl, jsem se bál, že mě zatknul, protože mi přišli soudruzi říct do Lečtenské, že nemám spát dnes večer doma. Že je pravděpodobno, že si pro mě přijdou, že jsem dokonce na listině Literárních novin na první stránce číslo 8, no, tak jsem měl malé dítě, tak jsem něco zbalil a odjel jsem. A jezdil jsem, nebo jsem se vracel domů tak dlouho, dokud literárky vycházely. A ještě dlouho potom. A bylo to tak vypočítané, že to za mě určí oni. Že no, prostě, až se ty hranice zavřou, tak budu tam a ne tady. Tolik jako k mému pocitu nebo k mému vyjádření. No, Karel Vyžděl hovořil o Milanu Kunderovi jako o tom vzoru esejistickém, řekněme, že říkal si, že je pro tebe nejvýraznější současný český esejista. Pojďme do té budoucnosti, tak ve školách se příliš naučí se vyjadřovat na něm veřejně, vystupovat, natož psát eseje. Tak máš takovou nějakou zkušenost, třeba, že jsi spotkal s mladými lidmi, kteří se chtějí vrhnout do podobného pokusu? Nebo proč si myslíš, že u nás tato disciplína, řekněme, žádná jakoby spíš zkomírá, než by kvetla? Tak ta esejistika vlastně zažila svůj boom v Anglii, až se zrodila v té Francii, právě proto svobodné prostředí vyjadřovací, že vlastně ten třetí stav měl tu možnost vyvíjet spor s těmi dvěmi ostatními mocnostmi. A tady nikdy vlastně toto prostředí nebylo a nebylo tak pěstováno. Prostě v té Anglii končí vždycky školní rok nebo půlka školního roku a ty děti jsou nuceny psát esej, psát něco, prostě odporovat tomu učiteli, přijít se s ním. Čili je to jistá kulturní tradice, která tady chybí. Ale v podstatě tady ten, kdo zná starou literaturu, tak najde ty eseje taky velice staré. Ivan Verniš, který se zabýval tím, tak jsou prostě první eseje tady jsou taky z nějakého konce 17. začátku 18. století.
jenže je toho poskrovnu, no, my jsme to nepěstovali tak systematicky. Dobře, ty jsi naznačil, že to souvisí s tím prostředím otevřenosti, čili ani za těch 25 let se to prostředí neotevřelo natolik, aby jsme měli potřebu se tímto způsobem vyjadřovat. No, to je zajímavé. My jsme samozřejmě, když jsme se vrátili s Václavem Bělohradským, tak to bylo jedno první, co jsem se snažil zavést v Mladé frontě, že tam každý týden vycházela malá esej. A potom, když jsem odešel, tak to zrušili a nebyla potom poptávka. Zdálo se jim to zřejmě moc těžký žánr, nebo nevím, jak to vlastně vzniklo. No, Petr Bidhard to zná i z akademického prostředí, tak asi ty studenti taky v těch 90. letech a později nebyli úplně hr do toho psát esej, nebo už se to změnilo, je to lepší, nebo jakým způsobem se chtějí vyjadřovat? No, je to bída. Já mám seminář s takovými vybranými studenty a já se pořád nemůžu smířit především s tím, že oni nečtou. Knihy nečtou, oni si občas něco vytisknou, anebo to čtou z těch obrazovek, a já myslím, že to s tím souvisí, že s tím slovem oni prostě neumí s ním zápolit, hrát si s ním, nemají tu radost z toho slova, a když jim to uložím, jakože bez toho nedostanou zápočet, tak prostě z 10 těch textů jeden má nějakou jako úroveň literární. Je zajímavé, že se u nás vždycky řešil fejeton. Takovému drobnějšímu žánru, a myslím, že v tom jsme možná dokonce úplně ne mistři světa, ale možná jedni z nejlepších v Evropě. To umíme, ale ten esej chce přece jenom větší prostě rozmach a odvahu, protože je to pravda, je to nebezpečný žánr. No se taky sám Montaigne, jako ten, který to první začal psát, řekl, že by se esej měl začít psát někdo, komu je přes 40, že je to těžký žánr. Ale já, abych byl trošku optimističtější, když jsem učil na Masarykově univerzitě a na závěr semestru musel každý napsat buď rozhovor, esej nebo reportáž, tak tam několik lidí přineslo eseje. Pravda, ty první verze nebyly nějak oslnivé. A co to bylo za školu? No, Univerzita Masarykova. Ale fakulta? Fakulta, to byla žurnalistika. No, ale tam bylo zajímavé, že když jsme o tom mluvili, že když se mi podařilo zatáhnout, taky to bylo vybraných 12 studentů, nebo chodilo tam tak 9, tak to začalo být zajímavé. Tak oni vlastně, na tom jsem si uvědomil jedno, že se o tom málo mluví, že se oni vlastně o tom žánru strašně málo věděli, a když člověk jako je natchnul pro to dobrodružství toho psaní, tak najednou je to začalo vlastně, jsem viděl na jejich očích, že jim v těch očích jiskří, že pochopili, že to není nic, na co je nějaký mustr, který se dá naučit, že je to jenom v nich, a snaha vlastně ze sebe ty šlupky kliše odházet, a že potom se někudy mohou prodírat vlastně nějakou tou lesní cestou. A to mě bavilo vlastně, když jsem zjistil, že kdyby se to dělalo s nimi soustavněji, takže by asi takový lidé tady taky vyrostli. No, mě zaujalo to, co říkal Petr Bidhard v souvislosti s esejem, s tou neochotou se poprat s tím slovem. S neochotou to slovo rozlousknout, nebo vlastně jít do srážek těch slov a v tom objevovat, protože v tom vlastně není žádný účel. Nedá se to nějak moc jakoby využít. Že? Je to, jak se říkal, hra, jenomže to je hra na život a na smrt. Tam prostě zkrátka něco vypadne, něco hodně důležitého, my nevíme co, co když tam bude to nejdůležitější, o čem jsme v životě přemýšleli. Čili já ze zkušenosti, taky jsem měl nějaký studenty, tak z té zkušenosti cítím spíš neochotu dělat něco, co nemá to okamžitý využití. Vlastně neplýtvat časem pro věci, které zdánlivě nemají smysl.
A nesouvisí to trochu s tím, že to je jakoby společenská objednávka v té zemi, že konec konců ty ese v té Malé frontě už taky nejsou a v jiných novinách už taky ne? No asi jo, ale zároveň, kdyby se víc psali, kdyby ty školy ty lidi k tomu vedly, tak myslím, ta objednávka taky přijde. Ale je pravda, že dnes ten svět je tak orientovaný, že chce mít výsledek co nejrychleji. A tohle je ale taky selhání vlastně těch vysokých škol, anebo i gymnázií, když tohle ti lidé nevědí. Tak já myslím, že dáme teď prostor v publiku, jestli bude nějaký dotaz. Tady na pány, na kohokoliv. Jestli ne. Ne? Tak než se přestanou stydět, takže by byste dal nějakou esej, jenom krátkou. Takovou věc, co mě napadlo, teda, že si, nebo aspoň můj pocit je, že esej je takřka nejzávažnější literární forma. A však si teda, že jako tady byla řeč o slovech a jistě, že slova jsou důležitá, ale ten obsah je důležitý a to vyznění celé ty práce. Proto jsem tady vzal jako tady to doplnění eseju. Já teda v mém životě jsem četl esej pouze od pana Schirmacha, Schirmachera. Který nedávno umřel. Prostě to bylo na stránku. Když jsem chodil na FAMU, tak pana Zdravý Kundery, ten nás vrtil, že to bylo esej a nebo cvětu se celá tlustá kniha. A takže teda ten esej se teď nějak zřejmě pohybuje mezi novinovou stránkou a tady je hodně těch esej, že kolik? Nevím. To dosílá, no. 30 určitě, že? No a takovou delkně, no. Pravda je, že vlastně zkrátka PEN, klubu, to PEN, je poezie, esej a novela, teda jako román. Čili je počítaná jako literární. Myslím, myslel, že to odpěrali. Prosím. Tak ještě se jednou tam, bude-li dotaz? Pánové by určitě rádi odpověděli, jestli ne, tak já bych poprosil. My nemáme čím to pokřtít. Ještě jednou, že by třeba Petr Pinhart ty knízy ještě něco popřál krátce a pak bychom si zaspívali a pak bychom šli domů. No, ze všech knížek Karla Hvízděla, tato je určitě nejhezčí. A já už jsem řekl, proč a kdo se na tom ještě podílel. A to, že máte dobrou knihu do ruky, že se dobře obrací, že tam je dobrý papír, to je strašně důležité. A tam ještě inteligentní a vtipné glosy, tak to je skvělý. Takže já jí přeju, aby se kromě toho, že bude lidi vzrušovat a že se něco dobí, aby se jim taky líbila jako kniha, jako něco krásného do ruky. Jestli s tyhle publikum nedošlo k jinému závěru, než že se nebude ptáti, tak dáme prostor umění opět. Jestli bych poprosil paní Jitku Molavcovou a Jiřího Suchého, jestli by mohli ještě na závěr přidat ti trochu písně, klidně v podobě eseje krátkého. Prosím. Děkujeme. Tak, nevěřím, ale si dávají nějaký život.
snaroze. Takže, 1, 2, 3, jak se zase si dáme jeden starý Do.
Co ještě někdo zaspívá? Tak se
pojďte vystřídat, ne, nebudeme jinam? Ale tak proč ne? Thank you.